Dámy a pánové, závisláci, dneska nás čeká vstup do velkého královského města, kde máme trůn, kde budeme pravděpodobně jednou sedět jako ty nejmocnější. Takže záleží jenom na tom, jakou variantu konce si zvolíme, jaký budeme vládce, jestli temnoty, nebo hniloby, nebo smrti, nebo světla, jo, tam je tam hodně možností, co se může stát. Takže já bych se rovnou do tohoto světa královského pustil. Momentálně se nacházíme na tom místě, kde jsme zabíjeli předešlým ty vole díle, kde jsme mysleli, že tam u něj budeme chvilku trpět, ale Trima to samozřejmě zvládl hnedka na poprvý, jak jinak, já to všechno zabijím jenom na poprvý. A ten minulý díl a ten předminulý díl, na ten úplně zapomeňte, protože to Trima nebyl ve své kůži a já bych to stejně dal na poprvý, kdybych jako chtěl, takže no, my ale jdeme přes krásný dlouhý mostek přímo do toho krásného města, který teda pro nás určitě nebude hezký místo, protože se nás tam zase samozřejmě každý bude snažit zabít. No, ale jako kvůli tomu ta hra je, že my máme jako překážky překonávat. No a tady mám takový pocit, že za dveřma najdeme jednu osůbku, kterou jsme dlouho neviděli. A my ji můžeme někam poslat. A nejsem si jistý, jestli to je správný osud, který bychom pro něj chtěli. Ale ten osud toho očividně musí potkat. Ale on je náš jako věrný ctitel a pronásleduje nás všude, kam dojdem. Takže hold, pro něj musíme udělat ten skutek, který neskončí úplně jako nejlepším životním cílem. Hele, magické mazivo hnedka na začátku, no my je úplně nepoužíváme, no, protože my je nemáme jaksi na co dát, protože my máme většinou ty zbraně očarovaný. Ale zatím ty vole koukám žádný nepřítel. Všechno je eňoňuňo, super duper, takže krásný velestrom, no. A tamhle vidíme vchod přímo do trůního sálu, do kterého se budeme snažit dostat. Kde na nás budou čekat kamarádičkové. Jo. Tudy určitě jako nikam skákat nechcete, protože tohle to jako je hodně temný. No ale tady máme hnedka druhý bonfire, což nechápu, proč je tam bonfire na tom mostě. A hnedka zároveň máme další bonfire nahoře ve městě, mohl klidně ten jeden bonfire, který tam byl na tom mostě, jsme mohli úplně v klídečku vynechat. No ale počkat, tady ta osoba, která tady má být, tak tady není. Počkej, já si zkusím sednout k bonfireu. Jestli se jako tady neobjeví po tom, co já si k němu dřepnu. A nebo se... Dobrý den, slečno. My utmost thanks for bringing me to the base of the Erdtree. Here, I can govern my own movement. And thus, the accord is fulfilled. I shall depart to ascertain the purpose I was given. Farewell. I shall leave Torrent and the power to turn runes into strength here with you. I wish you luck in realizing your ambition. You have fought long and hard. I have no doubt you will become Elden Lord. May you take the throne. No dobře, no, takže slečna s náma má vyřízený účty, ale nejsem si jistý, jestli jako úplně tady to končí, protože my se vlastně s ní setkáme ještě jednou, možná víckrát, a uvidíme, no, jak tohle to všechno dopadne. Každopádně tady by měla být ta osoba, kurci písek, kde já jsem to, kde, jo, ona je tady, okej, okay, tak jsem slepej, já myslel, že má být tady za dveřma, ne tady, no. Důležitý je, že tady je, že jsem to neposral. Brock the Seamster, at your service, master. Ready to make adjustments to your garments. Master, did you see it? The Erdtree. I, oh,
I don't really have the words for this, but I was so, so dazzled. I felt something stir in my breast. The Erd Tree is waiting for you, Master. I know it, I do. I feel it in my bones. To je všechno, co on mi řekne. Já mám pocit, že tam by mělo být ještě... Going so soon? Please do be safe on your journeys. On mě možná požádá teda pozdějiš, ale já myslel, že to bude už teď. No, každopádně, já se teda vydávám do krásné... Jo, počkej, to je špatná cesta. Jak on seděl úplně za jinýma dveřma, než jsem si myslel, tak ty vyběhnu úplně někam, kam nepotřebuju. No, jako... Krásný mrtvej skamenělej drak, krásný velestrom, kde trůní sál máme, a tady máme tyhle ty sněhuláky. Možná by jim někdo jako říkal, že jsou to troubelíni, protože... Ok, oni... A? Už budeš troubit? Jo. Už troubí. No, my ale teda jako ty troubelíny pozabíme, protože... 368 duší, nebo run, nebo jak tomu chcete říkat, tady rozhodně jako nenecháme, že? Akorát musíme dávat bacha, protože ono těch troubelínů je tady docela dost. A tady je táta troubelín, tak pojď. Naštěstí se jim dobře jako rušejí útoky, protože jim dáváme stagger. Problém je tamhle ta svině. S tou já úplně jako kamarád nejsem. A budeme jich tady teďkom potkávat hodně. Já si nejsem jistý, jestli už jsme je někde potkali. Tyvo, tam jsou vě... Počkej, tam je item na střeše. Tady taky. Počkej, já jsem tady nikdy po střechách neběhal. Jak se tam k těm itemům mám jako dostat? Nikdy jsem si toho nevšiml, že tam jsou itemy. To je pro mě úplná jako novinka. No, nicméně, my teda můžeme jako jít přes něj, což teda úplně nechcem. Ale tady je ještě jedna zkratka, haha, kterou my využijeme, ale musíme dávat bacha na tady toho tuloše, který by nám chtěl dozad vrazit ten svůj krásný rapír špičatej. A tady zase vidím úplný prdlajs. Nicméně, pokud jste si všimli, tak mám nový outfit, nebo mám novou helmu. A ta helma je výborná v tom, že dává 8 okultismu, já nevím, jestli jsem to už říkal, když jsme ji dostali. A okultismus nám pomáhá v tom, aby jsme dali ten frostbite nebo krvácení vlastně o několik ran míň a hlavně to dalo větší poškození. Což rozhodně chceme, jelikož používáme zbraň na krvácení a na okultismus. No a nicméně tady se myslím dá jako docela slušně farmit, co se soulu týče. A tady dole by měl být výtah, ale my úplně nechceme dolů, že my chceme zabít toho triploida, který tam plive tyhle ty ohně, protože z něj je až příliš mnoho duší. A když mu přijdete dozad, tak on vůbec neví, která bije, ale 3500 soulů za takhle jednoduchý monstrum, to jen tak nikde nedostanete. Jo, tady nahoře už jsem asi všechno pozbíral. Ne, nepozbírala. Hele. A. Desítková runa. Já bych možná tyhle ty runy mohl taky spotřebovat, protože těch run začínám mít tolik, že se mi uskladňujou do stežky. Protože já je vlastně vůbec nepoužívám, no. Tak to bude možná ono. Tak, jedeme výtahem dolů. Tady ty sedící šmejdy musíme pozabíjet, protože kdyby jsme je nepozabíli, tak oni by v jednu chvíli prostě na vás vystartovali. Parfumer. Jdi do hajzlu, parfumere. Nechci mít tyhle s parfumerama nic společného už. Nicméně naštěstí my už máme takový poškození, že nám teda ty parfumeři nemůžou absolutně oponovat. No, dá se tady jako docela solidně jako farmit ty duše. A je pravda, že jelikož my jsme minulým díle ztratili těch 90 tisíc, tak by bylo celkem fajn si jako nějaký ty souly zase nazbírat.
Takže potřebujeme si dát nějaký ten level, že jo? A z minulého dílu jsme nedali ani jeden. Co to z tebe padlo? Oh, tunika se silným pláštěm. Tady bude kdo? Zas tenhle ten Šulda. Přestaň hrát na tu flétnu. Přestaň tady dělat krava. Šeskovej šutřík. Možná, kdybychom náhodou chtěli někdy budoucnu jako vylevlovat nějakou zbraň, tak by se nám to hodilo, nicméně tady do toho místa tyhle to není vůbec jako žádná sranda. Já přemýšlím, že je tady povypínám z dálky, protože se mi tam fakt nechce. No, to říkám, ty fole, je hrozná bída, jenže mi tam jsou ještě dva parfumeři, že jo. Tak, okay, jednoho máme dole. Oni na sebe nahazují ještě ten tu imunitu. No, oni mají ty parfumeři, vole, i štít. Od kdy mají štít? Pojď sem. No, parfumerů jsme se zbavili. Dejte mi ty vaše itemy, co tady lídáte. No, teď to bude sranda. Protože teď přijde rytířů pán, který... Hele, počkej. To je mrtvola. Teď přijde rytířů pán, který teda dává docela dost jako duší, ale na druhou stranu taky dokáže pěkně bolet. Ale my můžeme klidně hezky pěkně sneaky píky a bodnout ho do zadku, když se nám to povede. Jo! Ok, tohle to je vždycky fajn. Píknout je do pupíku. Z druhé strany. já jsem od něj dostal kopí. No a teď tady máme ale dalšího, že jo. Vím, že tady je ještě... počkej. Jau, ne. On tam má kamaráda. Já si pamatuju, že s nima jsem měl vždycky problém. To bylo vždycky něco tak... neskutečnýho. Jo, mě netrefil. Já jenom vím, že oni když mají tyhle ten meč okouzlený, tak těma jako s ním dávají jako docela bídu. A dokážu vás povypínat úplně jako ultra lehce. Já jsem to zase samozřejmě misnul. Ne. Umři už! Rukavice rytířů Leidenlu. Počkej, nebyl tady item někde? Že jsem úplně tyhle sklerotik nebo co? A měl pocit, že tady byl nějaký item. Ok, tak si to asi blbě pamatuju. Ale nevadí. Itemů bude ještě hromada, až nebudeme vědět, co s nima dělat. Tak, co jsme přišli. A tady je další bastard, který ho chci ty vole zase propíchnout zezadu. Když se mi to povede. Takže potichu, jasný lidi, potichu. Jo, rozhodně příjemná věc. Rozhodně se zabije o hodně jednodušejc. Když vystartujete tím bodáním. No a můžeme se pohybovat konečně po tom městě, no. Když už jsme se konečně dostali dovnitř. Ale tady já mám takový pocit, že se nám tady zjeví taková jedna obluda, kterou už tady jako velice dobře známe. Tak doufám, že ho dokážu, no jasně, už je tady, vole. Tak pojď, no a já doufám, že nebudu mít s tebou problémy. Zatím dobrý. Zatím jsem naprosto spokojený. Dokonce mu i docela slušně nakládám. Hele, dobrý je, že on nedává ten... Jau, světlušky, jasně, vole. Tak to jsem v prdeli. Nic nebude, kámo, nic nebude. A jdeš do kytek. Ha, okej. Nějaký strom si na mě jen tak nepřijde.
Ho, runa lorda. No, hezky pěkně. Nicméně ty vole, jak se dostanu tady nahoru na ten item, pro ten item. Nějakou obíhačkou zdejší. Kdo tady? Tyva, další parfumér. Zabít, rychle, okamžitě, ostřel v bytě. Hej, on tam do... Hej, oni jsou tady dva, já myslím, že tam je jenom jeden. Wow, rytířů. Klídek, zase se posadíme. Žádnej stres. Hej, kolik... chápu, že jsem v královském městě, že to tady bude hlídat hromada ty vole knightů. Chápu. Tyva, co je tohle pro boha? Ne. Ty vaši, že mě netrefil. Rytíři prostě budou na každém rohu, já jsem to pochopil už. Ale docela z nich dropujou věci. Ježíš Maria. No, tak na tebe jsem se těšil. Jsem zvědavý, jak já se k němu dostanu. Aniž by mě... Jo, počkej, já se možná dostanu úplně jednoduše k němu. Stačí to oběhnout z boku. Kámo, dej mi těch 3300 duší, co dáš, co máš v sobě. Pětkovej kámen. 11 runa. Já bych fakt měl jako ty souly jako využít. Ale pořád to nemáme ještě na level. Co ještě tady skováváte? Tyhle, já musím ale do těch rytířů tam. To nebude vůbec jako nic pěknýho. Tady nic. Člověk by čekal, že za každým rohem bude skovaná nějaká dobrutka. Ale ne vždycky. Osmičková runa. No a teď nás čekají ty rytíři, no, to jako pš. Moc nadšenej z vás nejsem teda. Ty vole, ještě tam jsou dva malí rytíři. Ej, kurňa, lokni mi tady toho blba. Jo, jasný. No, pojď blíž. Nech to, jau. Děláš si prdel to, jako budeš stát jako a budeš pouštět ty blesky, dokud mě nezabiješ, nebo co? Ty tu pohlav. Jo. A tady přesně vidíte, proč ty rytíře úplně tak z duše nesnáším. To jsou takový mega bomby, co vám nakládaj. Problém je, že my teď musíme úplně ze zhora celou tu cestu absolvovat znova. No tak jo no, co se dá dělat? Teď mi lidi úplně jako došlo, že my jsme vlastně nebyli tady nahoře. Já jsem na to úplně zapomněl, že jsem se nějak vyhnul místu, který má spoustu itemů skovaných. A proč bych se o ně zbytečně připravoval, koukám parfémy, no dobře, no tak jako já osobně nejsem zrovna, hele tyhle, tudy by se možná dalo jít na ty střechy. A nebo ne?
Ale ty vole, tady je těch parfumerů. Rychle zabít. Přestaň tady na mě házet ty parfé... Hej, ty, tady jsem snad ani nikdy nebyl. Já jsem vždycky byl v té hlavní místnosti, ale tady venku... Tady jsem to nikdy... Joj! Skovej ten svůj rapír, nebo si ublížíš. A nebo mě ublížíš, no, dobře. Chápu! Přestaň! šaty vyšší třídy, ale ty my už myslím máme, ty jsme už jako našli. No, hlavně je pro nás teďkom důležitý nepřijít o ty duše, které máme dole. Já nevím, kolik tam máme, ale podle mě to bude nějakých, já nevím, 70 tisíc? Možná? Možná víc? No jo, tudy se možná chodí po těch... A tyhle, tohle přece nedoskočím. A dle mýho názoru jsem jako... Jasně, tohle to je v pohodě, tyjo, ale jako pokud bych mohl na Honimíra, což teda nemůžu, tak by to asi šlo, ale... Já nevěřím, že tamhle to přeskočím. Ani náhodou. Nicméně jdu úplně jinudy, než jsem šel předtím, což znamená, že je dost možný, že zabloudím. Tamhle někde mám ty duše. Tady bych někde mohl seskočit. Jo. Ale tamhle na ty parfumery... Asi prdím, pro mě jsou důležitý teď ty duše. Tady s těma si v klidu poradíme. Jasně, dobře, když mi tam nebudou strkat ten štít teda. Double kill. No jako po těch střechách by bylo fajn jako vyskákat. Ale jak říkám, já jsem tam nikdy nebyl, protože jsem si těch itemů nikdy nevšimnul. Problém je, že já potřebuji zabít tohohle blba. Vím, že on ke mně nepůjde, že on bude střílet ty vole jak trubka. A šípy mu pravděpodobně nikdy nedojdou. Jako, nevím, jestli ho nějak donutím jako jít ke mně. Pro jistotu si dopiju flašku. Jo, hele, už jde. Nebo šel teda. Teď už zase stojí, trubka. Pojď, ke mně. Jasně. Odkopni mě jak kus hadru. Nevytahuj ten luk, krucinál. O, dobře. Teď jí dobrou dostal. Okej, rytíř je dole. Ještě tyhle ty knajti. Ne, to mě mlátí tím párátkem. Odkryj svou hruď, kamaráde. Já nevím, že problém je, že těch rytířů je tam trochu víc. No pojď, to je ten šašek, co mě ty vole vypnul. Přestaň, přestaň s těma bleskama. Odkryj tu hruď. No, mě zase vypne. Jděte do hajzlu. Nekázdi ty blesky. Připadáš si ty vole jak Pikachu nebo co? Dobře, okej. Okay. Jseš dobrý, Trimo, věř tomu, že jseš dobrý a všechno zvládneš. Nikdo nemá absolutně takovou moc. Hlo tamhle, tamhle, vidíte to? Co to tam je? Štěrkový kámen. Já ty ve spoustu itemů, co tady je, jsem vlastně nikdy nepoužil, ani nevím, k čemu se používají. Ty máme tady
Jo, to je tenhle, nemusím se říct, že tady je další. Dělej! Jasně. OK, ty vole, tam jsou bleskovodí, ty vole. Jau! Přestaňte po mně házet ty baňky. Nemám vás rád. Vy to teda asi jako pravděpodobně víte, ale já vám to stejně musím říct. Dělej, dej ten štít dopryč. Jo, on si prostě počká, než zaútočím já. Aby mě prostě píchnul do slabin. Ty vole, dvě díky. Dobrý den, jste se nezapojil? Jste nechal kamarády umřít? Joj. Joj. Ty vole, tam nedoskočím. Tam nedoskočím ani za prd. Jako zkusit to můžem, ale... Nejsem si jistý. Je pesán. Ty vole, ještě s parfumerem, jo. Ty vole, kdyby tady nebyl s tím parfumerem, tak OK, ale ty vole... Ono zabil? Nebo se mi zdálo... Jsem měl chvilku pocit, že toho parfumera sejmul, ty vole, ten pesán. To je nejpesan, že jo, to je lvíče. A pojď lvíčku. Ale možná, hej, kam on skočil? Tak je blbej. OK, tak jo, já za ním nejdu. Chtěl jsem si ho odtáhnout na otevřený prostranství. A on mi tam prostě skočí ty vole do djoury. Hele, a nechal nám tady itemy. Hodnej lvíče. Desítková runa. Tu vole, runa hrdiny dvojka, au. OK, Tak tam asi ne. Tam se pravděpodobně dostaneme teda z druhé strany. Ale já si tyhle vůbec nepamatuju, že bych tam tyhle ten item sbíral. No, podle mě jako lvíče zůstane dole, ten se určitě jako nahoru nevyškrábe. Ale... On nás možná dole ještě potká, ale ty tam v těch uzavřených prostorech ho asi jako zabíjet nechceš. On jak je uskákaný, tak je rozhodně lepší mít ty víc prostoru. A my stejně jako budeme muset, zkusit Přestaň povolávat ty posily. Stejně ti nikdo na pomoc nepřijde, to jsou všichni mrtví. Čtyřkovej a pětkovej kámen najednou. Tyhle další parfumer. Hele, tamhle je kočičák. Tak co lví? Já jsem pochopil. Pochopil jsem, že mě budeš chtít zabít tady. Hele. No jako jestli mě sejme, tak my půjdeme zase tu trasu. Ejo, ty jsi mě trefil. Jau. Hej, on mě trefuje, ty vole, aniž by... Já tam jsem bloknutej. On mě sejme. Oh, bože, rozdejchej to, Trimo. Že on je tam ještě ten rytíř, ty vole. Pojď sem. Jo. Už jsi skoro mrtvej, tak se nech zabít. No, vidíš to, že to jde. Českovej šutr, zvířecí krev. No. Tesák. No, že on je tam ten rytíř, ty viděli jste ho? Zmetka. Tady máme jednu fle... Kde je? Kam šel ten vocas? OK, já jsem si myslel, že ho oběhnu. Tak ne, no. Jau, nemám staminu, vole. OK, on mě tady vypne, vole, zase. Poslední flaška. Umři už.
No dobrá. Doufám, že už tady nikdo není. Že už není nikdo, kdo by mi tady mohl otravovat život. Ha? Jo, kámo, tak tam teda jako nevím, jestli teď momentálně chci. I když tady to by mělo víc jako ke zkratce. Ale já jsem pořád ještě nesebral ten item. Jasně no, skopnou žebřík dolů. To je jako super věc, nicméně my tam máme ale ten item na té kopuli. A ten já tam jako úplně nehodlám nechat. A minimálně se aspoň pokusím... Já tam nechci. Jestli jste to viděli, co tam je, tak tam je zase ta pazoura, tyhle nenechává. No ale my musíme zkusit teda skočit na tu kopuli. A já teda jako vůbec nevím, jestli to budu schopný přeskočit. Ale zkusit se to musí. Protože vím, že ten item z té kopule jsem sbíral, ale já si nejsem jistý, jestli jsem tam náhodou neskákal tamhle ze zhora. Ono je to dost pravděpodobný. Na druhou stranu, tohle místo má docela jako velký převýšení, takže by se to, no to říkám, okej. Okay. Přeskočit se to dá, hele, je tam kamenný klíč. Ale ono by bylo fajn, kdybychom konečně došli k nějakému místu, kde je bonfire. A já vím, že tady je, akorát jsem úplně blbej a prostě jsem ho nešel jsem ho sebrat. Kam vede tohle? OK, to bude akorát do kolečka dokola. Item tady žádnej není. Takže bychom si asi měli jít pro ten bonfire. Ať máme teda klid na duši a nemusíme běhat ze zhora. Každý řekne, ty jsi ale blbej, proč jsi tam nešel hned? No, protože jsem byl natolik důvěřivý v sám sebe, že jsem jako věřil, že ho nebudu potřebovat. Ačkoliv jsem ho teda potřeboval. No a teď kudy tudy? Máme několik možností jít tamhle ke dveřím. I když ty dveře hlídají zase ty vole rytíři. A popravdě si nejsem jistý, jestli tam je něco, co tam jako vyloženě potřebuju. Uhni, chlape! No a tady teď bude tenhle ten problémos. Přestaň! Okej, okay, to snetr... Kam to střílíš? Vidíš, že... Všim si, že ty blesky máš úplně někam jako... Kde nikdo není? Já bych byl jako... Ne, přestaň. Přestaň tím říkám. Odkryj svou hruď. Šašku vašku. Okej, moc se mu nechce, já se mu nedivím. Já bych taky jako neodkryval svoji hruď, když vím, že by mě to stálo život. Hej ty vole. Jsem ho zabil bez jediného utrpěného úderu. Trimo, ty seš normálně bůh. Se zlepšuješ. Každým krokem. A problém je, že tyhle dveře se neotvírají samozřejmě z téhle strany, takže... Takže jedem. Jako popravdě, zatím jsme tady z toho místa jako neprošli absolutně ani polovinu. Ty vole, hele, to na sem bych mohl vyskočit, co? Když už tam ten item je, tak bych ho mohl jako sebrat. Mám takový pocit, že tohle bude jeden z mála dílů, kde nebudeme vůbec zabíjet žádného bose. Jako, chápu, může se jako považovat ten strom za bose, ale podle mě v tuhle chvíli už je tady spíš jako obyčejný enemák. A ne, jak, a ty vlastně tam nechal item vzadu. Kurci, ale kolik já itemů ještě vynechal? OK, svaté mazivo, no, tak to jsme určitě potřebovali. A tam nahoře by už nic být nemělo. Aspoň teda doufám. Tak se jdem podívat na druhou stranu, protože tady jsme to rozhodně ještě nevyzkoumali. Hehehe, dobrý den, pesani.
Ty, ale počkej, kolik vydržíš? Ty hovado jedno. To byl nějaký táta pesan, nebo... Ha. Všechno vidím, všechno slyším. Odkaď vyběh ten trubkoš? Byl tady skovaný někde za rohem, akorát. Jo. Ono tady totiž nic jiného není. Tak jdem zase o kus dál, no. Počkej, tudy jsme přišli, ne? Já ho neobejdu. On o mě sice neví, ale já ho neobejdu. Dobrý. Seřezal jsem ho, než stačil vůbec něco udělat. Ty, ale máme 100 000, teď už máme podle mě na level. Ale stejně jako já se nechci vracet k tomu bonfireu, dokud tady nebudu mít všechno vyčištěný. A všechno vyzbíraný. Což je dost možný, že se mi nikdy nepovede. Ale pokusit se o to můžu. Prkínka, okej. Nic nevidíš, nic nevíš. Nikdo nikde. Všechno je v klidu. Jo, mě teď sej... Kurňa, kolik vás tam je, hoši? Tak, a teď jsem se zavřel tyhle do pasky a jsem v ajzlu. Okej, tohle nebylo v plánu. Tohle nebylo v plánu, já jsem absolutně nevěděl, že to je slepá ulička. A koukej, kolik jich přišlo najednou. Ty tam vidíš dva rytíře a najednou jich tam je ty vole tucet. No, naštěstí máme už bonfire blízko a bylo by jako fajn o ty duše jako nepřijít. Už minulej díl jsme ztratili minimálně duše na jeden level. A opravdu bych to jako nerad opakoval. Protože už by to nebylo vtipný. No ale co s nima tady? Bylo to tady? Jo, bylo. Že bych se jako prosníkoval pro ty duše? Jo, počkej, tady nejsou ty duše. Ticho. Tak, a teď si krásně hodím distanc. A počkám si, až půjdou ven po jednom. Já tam s něma nebudu tancovat, ty vole, proti 10. Jau! Táhni! Uf! Se mi skoro zastavilo srdce. Že ty duše tam jako já je tam fakt nechci nechat. Přestaň tady mávat tím párátkem. Druhej, tyhle. Mávači. Jejich zbroj už jsem sebral tolikrát, ale já chci svoje duše. Kde jsou? Já jsem ty duše nechal. Jo, tady. Hej, a kde je ten zbytek? Minule jich jsem vyběhlo tolik. On zatroubil na trubku a přivolal všechny posily, nebo co? Hlava raracha. Kdyby nebyly tak těžký, tak by se eventuálně dali použít, ale... Nemám tak velký equiploat. Hej, ale kolik vás tady je, hoši? Tule, dostal, okej, tomu amoku jsem se mohl vyhnout. Ale myslel jsem, že po těch dvou úderech jako už končí tu jeho sekvenci, ale očividně ne. No a už tady nic není. Už je to tady konečně prázdný.
všechno vylútěný. No jediný co, tak jako nás čekají ještě ty střechy, ale já fakt nevím, jak se tam, jak to tam jako přeskákat bez Honimíra. Nicméně tady by měla ta brána jít úplně jako v pohodě otevřít. Ale já mám pocit, že tam stejně jako ještě nepůjdem, protože tam to pokračuje dál za to město. Ale je to tady celý pod popílkem, no, nebo co to je? Hlavně jsou tady zase tyhle ty zasraný okřídlení, já nevím, co to vlastně vůbec je. To tam žerete? No tak. Přestaň tady máchat těma párátkama. No jako nevypadá to, že by tady něco bylo. Honimír tady pořád ještě nahodit nejde. Ale proč já mám ten blbej pocit, že tam nahoře možná něco je? Ok, jenomže tam nevyskočím, že jo? Jo, vyskočím. Jo, ale vejš se nedostat. Nahoru se podle mě nedostanu. Ale měl jsem takový pocit, že by tam něco mohlo být. Ale odsaď tam není vidět vůbec nic, takže... se dost možná mýlim. No ale popílek tady padá pěknej. Nebo je to písek? Já nevím, co to je. A je. Zase přerostlej hafán. Ha. Co pak tady hlídáte? Co pak tady pro mě schováváte? Hej, ale... Stačí. Sušená blesko je do játra z... Lehni! Poslušnej pejsek. Jo, do vody určitě skákat nebudem. To nebude, kamarád. Tady máme item. Ježíš, zase tenhle ten... Proč? Můžete přestat kopí... Jo! Vole, tady zdechnu! Dobře, ještě že mě nechal napít. Ok, já jsem to vůbec netrefil. Proč mám označenýho ty vole tamhle nějakýho... Ok, jo, já jsem to čekal. Dobře, já mám takový pocit, že ho dojdeme zabít a tady dnešní epizodu ukončíme, protože začíná ty vole... Začínáme se zase blížit k té vysněné hodině. Jo, já jenom musím ty vole zjistit, nebo vzpomenout si, odkud kam mám jít. Dobrý je, že ta ulice hlavní je úplně prázdná, takže tam nám nic nehrozí. A jak jsem říkal, těch 107 tisíc duší, já je opravdu potřebuju na ten level, už jako by bylo fajn zase uspokojující přidát si zase nějaký ten atribut, jo. Tak doufám, že mě cestou tyhle někdo neponíží. Lehni. Dáme na ty dva kašlu. Já si potřebuju doběhnout pro svoje těžce vydřený duše. Za co nejmenší riziko. To by šlo. Počkej, já jsem tady nechal item předtím. Už zase riskuju zbytečně, Bereme duše a... Ono mi to tam prostě bude furt ty vole nahazovat toho psa. Nebo co to je? Kurně, já jsem tady bloknutej. Uni! Nech mě odejít! Srabe! Využívat takhle gliče? Tyvo, dostává ale docela dobrou bídu. Jo, jenom že já mám půlku životu. A fakt bych byl nerad vypnutej.
Dobrý, dobrý, dobrý. A teď by mě zajímalo, proč tam ten pesan jako leží a vůbec nic nedělá. Ty seš tady jako jenom proto, aby mi to automaticky lokovalo něco jiného než toho hajzlíka. Za to umřeš. No, dámy a pánové, a tak to vypadá, že máme tu základní část toho města prolezlou. Samozřejmě tady vedou potom ještě schody nahoru, ale tam my jako momentálně fakt nepotřebujeme jít. Nicméně bych měl začít v příštím díle tu linii, která by nám měla zapříčinit ten můj vysněný ending. No a tady ale možná je bonfire, já si nejsem jistý, ale já mám pocit, že tady je někde bonfire. Jo, je tady ale blbone. Umři! Se snažím dostat ke svému vysněnému bonfireu. A nebo ne? Tyvo, to je ten velký sekerník. Ok, zdrubej ho tyhle dřív než stane. Jestli mě bouchne, tak umřu. Ty, ale já měl fakt pocit, že tady někde byl... Čemu se to tam modlíš? Uděláme mu přepadovku. Banzai! Ok, to mu moc neudělalo teda. Jo, uf, uf. Dobrý. Nestih ani se rozmáchnout. Ale tohle je enemák, který má tak strašně dlouhý natahovaný útoky, že já nikdy nevím přesně, kdy to mám rolnout. A vždycky to rolnu úplně na hovno. Ježiš, on je tady další? To už si ze mě dělá ta hra, ale srandu, ne? Ne! Co to máš zase za amoky? Hej, proč mi to zase lokuje, ty vole, úplně něco tam vzadu, někde v dálce? Uf. Ok, teď jsem si říkal, buď a nebo. Oh, drtič hradeb. No nevím teda, jako proč by to měl být drtič hradeb. Ale já si to jdu rozhodně vyřídit, tady s těma hajzlíkama, který je tam, ježiš, tam je parfumer. Nazdar! Chudák spal, ty vole, já jsem ho probudil. Hej, kolik vás tam ale je, hoši? Hej, není vás trochu moc na mě? Na malou chudinku Trimasovou? Ty parfumeři. Přestaň tam mávat těma pazourama. Jo, a mě došla mana. Hele, on tam bude furt nahazovat ty jejich štíty. Jde ale s těma parfumema, parfémama, ty vole, skloňování, ty vole, tohohle toho slova. Tak, ještě tyhle ty šuldy si tady rozeberem. Hej, ale kolik vás tady je, hoši? Jaká přeháňka, ne? A oni se k něčemu modlej, prosím vám, můžete mi říct, co tam nahoře jako je, k čemu se tam jako modlej? Co tam mají jako modlu, pro boha? Tam je, ty vole, zeď? Tam nic není. Ajta. Co je tohle? Kam ten výtah vede? Já si nepamatuju, že bych s tímhletím výtahem někam jel. Nikdy. Ty jo, to nevede nahoru k tomu golemovi, že ne? Ke kterému nás to minule portnulo. Tady bychom podle všeho měli mít bonfire. Ne.
No počkat, tohle vede do té nové lokace úplně. Tam mi asi jako úplně ještě nechcem. A nebo ne? Jak tam tohle vede? Jsem teď úplně zmaten. Bonfire tady není. Já jsem si říkal jako, že by tady mohl být bonfire. Aha, talisman ohnivého... Ty nevšim, že tady seš? Se mě snažil na mé prostřelit. Ale tohle by, jo, tohle podle mě vede do té nové lokace. Co? Já tam nemůžu. Zapečeno Morgothem, dárcem přízně. Joha, já tam nemůžu, jo. To co je, ty vole, From Software, to co to je za bugy? No, dobrá, no, každopádně teda jako chápu, že se tam asi nemůžeme jenom tak dostat, protože přece jenom to je i lokace, kde bychom to asi jako pravděpodobně nedali. Takže dámy a pánové, já se tady s váma rozloučím. Máme prolezlou část města, spíš tuhletu jakoby... Počkej, teď nevím. Tudy jsme vlezli, takže spíš tuhletu jakoby stranu máme prolezlou. Tuhletu vnější, nebo tu... Počkej ty, ale my jsme vlastně chodili po tomhletom, že jo? No to je jedno, tady z toho obrázku jako úplně nepoznám tyhle, kudy my jsme se pohybovali. Ale podle mě to byla tahle ta hlavní ulice. A tady je ta brána s těma schodama, že jo? Jo. No. Takže dámy a pánové, já doufám, že vás tenhle ten walkthrough jako bavil, protože jsme jako opravdu tentokrát jenom chodili, neměli jsme na blízku žádného bose. Tak snad se nám poštěstí v příštím díle, takže dámy a pánové, doufám, že jste se bavili, pokud ano, tak vás rád uvidím i u dalších dílů, takže těperos, bambinos.